Dnes to nebudu zdržovat, dej odběr, ať máš štěstí do konce tohoto roku. A užij si video. Ne, tohle ti musím říct. Ne, ještě pomáš mi tady, když se zapřímu úplně nové mikiny, pokud se ti líbí, tak ti doporučuji objednat co nejdříve, protože mizej hodně rychle. Dobrý, teď už si užij video. Udělal jsem na Mineru, teda menu, a hledem na Miner po dlouhý době. Naposledy, co jsme natáčeli Miner, tak bylo před Vánoci. Dnes je 7. ledna. Pohodě, já jsem vždycky pozadu, to už víte. Mám tady pro vás kupu novinek, kupu věcí, co musíme dneska udělat, aby jsme mohli jít dál, protože jsem to maličko zanedbával. Začneme jednoduše odsaď. Tady to už budete znát, že už natáčel video Moon, natáčel video Deir a tak. A to, že jsme rozšířili ostrov. Ostrov je maličko větší, je jinačí, není tedy žádný písek konečně. A to se vyplatí. Tady jsem měl totální problémy, pokud ještě pamatujete. A je o dost hezčí na můj vkus. Je dokončený oblouk, který jsem dokončil. Moon už si tam taky dělá nějaký skladiště, ale třeba jsem chtěl říct, tak tohle je momentálně. Nedivte se, proč mám takový skin. Mám ještě roztočenou hlavu ze Sedlestra. Prostě a jednoduše chci, aby ten ostrov byl ještě o něco větší. Já bych to věděl, že bychom dali ještě takhle aspoň větší. Jako nevím, jak s tím budou souhlasit kluci, ale jako je to otázka 15 minut podle mě práce. Protože jestli se podíváte, tak tady ve spodě to není nějak podržený, nic tady není. Což je škoda, ještě bychom to mohli nějak doladit. Pak tady ještě co je hezkýho, tak jsem tady udělal portál, Dir tady začal dělat nádraží, což je úplně wow. Takže ty koleje už jsou tady, cool. Kluci s tím vyhráli, mega. Je tady maličko udělaná farma, tady ta věc od Galactus je trochu posunutá. Tady most, tady já mám vlastní stánek, který tady prostě musí být na tohoto ostrově, reálně tady musí prostě být. Ještě tady chci přidat stánek se zmrzlinou. No, ale mám tady udělaný poznámky, co tady musíme ukázat. Začneme novinkama u mě. Tady jsme si tady udělali trošku nějaký nový lobíčko, takže tohle je moje část, to je Deirova část, je to asi jednoznačně vidět prostě čí polovina. U mě je to úplně jednoznačný u Deira. Dejme tomu taky. Máme dokonce rozdělený enchant table. Tohle to je Dazerova část. Tamhle on Dazer pro vás chystá nějaký poklady. Tady má branch mine, jak víte, a tady to se vůbec nezměnilo. Když půjdeme sem, tak tady je další změna, že tady mám nějaký miner členy, nejsou tady všichni, protože nemůžu se na všechny hlavy. Takže mám tady nějaký miner členy. Když půjdeme sem, tak tady jediná novinka, co je, tak je tady osvětleno pár věcí, aby se tady nespawnovali creepři a mobové, protože jsme s tím měli s Moonem obrovský problém. Kdy pravidelně, když jsem odešel, tak se tady vždycky něco spawnlo, což už se neděje, díky bohu. Ale tohle to vypadá nechutně, to se ještě upraví. A nechápu, nevím proč, ale ty zvířata mi prostě vylejzají ven. Pravidelně, já odejdu a tu už se tady nespamuji mobové, ale odchází mi zvířata. Já nevím, čím to je, ale vidíte, že oni jako jsou celkem jako poslušný. Já nevím, co se děje, jako proč vždycky vylezou ven. Jestli víte, dejte mi prosím vás vědět. Když půjdeme ke mně, tak tady už je první rovinka a to je tahle ta hlava. Oh no, he's retarded! Neptejte se, proč jsem ji postavil. Nudil jsem se při online hodině a chtěl jsem toto postavit, tak jsem si to postavil. Je to celkem fajn, trošku mi to neladí s barou skinu, ale není to vůbec špatný. To je jediná věc, co bych sem chtěl přidat, tak bych chtěl tady přidat nějaký dveře nebo něco přes piston, tak aby jsme potom tady udělali nějakou třeba skrytou místnost. Nemuselo by to vůbec špatný. Myslím, že by to bylo fajn. A přišel na kaši. Ahojda. A tady jsou clickbait šipky, nevím, proč jsem je udělal. Jsou prostě tam. Půjdeme sem, tak tady jsou nějaký shulker boxy, který mám prostě prázdný. Mám to tady jenom, abych to zaplnil, mám tady postel. Největší problém u mě je, že se mi tady pravidelně spawnují slimeové. Já už nevím, co s tím mám dělat. Damn. Nevím. Je to otravný. Ne, že by to bylo nějak nebezpečný, ale je to otravný. Je to lepší jak creepři, ale je to strašně otravný. Další změna, co tady mám, tak tady mám trošku přidat nějakou menší palírnu, kterou už vypaluju sklo, který vám ukážu brzo, na co bude potřebovat. Mám tady nějaký barely, který tady nic nemám. Měl bych sem dát uhlí, ale uhlí mám tady a toho mám celkem jako dost. Hlavně tady jsou prostě samý ty block of coals, prostě všechny přeplněný, takže jako chápete. Tohle to je místnost, kde bude asi nějaká další palírna nebo tam něco prostě hodím. Já jsem tam dát dveře a vykopal jsem asi 4x4 místnost. Dobře, je trošku větší, ale chápem se. Dál, co tady mám, tak mám nějaký nový Nether portál, tady mám další svůj enchant. Já jsem chtěl vyplnit prostě ty rohy. Tady nevím, co chci dát. Tady mi to musíte poradit vy opět, protože nevím, co bych sem mohl dát. A ještě další roh, co mi chybí, tak je tamhle. Tady je další novinka, která jsem původně nechtěl říct, co je, ale je to tady napsané na ceruze, protože jsem kokot. A to jsou farmy. Původně ty farmy měly být o dost menší. Já nemám rád automatické věci v Minecraftu. Nebo já nejsem prostě ten člověk, co by to dělal, nebo chce se mu to dělat. Já mám rád přirozenost. To znamená, že ta farma měla být původně jenom sem. A my jsme to prodlužili a pak největší peklo to bylo stavět. Proč? Protože tady jsme hned pod vodou. Museli jsme tady udělat celou tuhletu kopuli, dejme tomu, tak aby jsme tam měli aspoň něco. Zároveň jsme pak museli na streamu, kde bylo 5000 lidí, kdo jste nebyl na streamu, tak litujte, to bylo geniální, co se tam dělo. Ty máš češkovské vtipy, reklamy, more, já nevím, co všechno. Mám nejlepší reklamy. Já reálně nekoukám na televizi, jo. Nevím, jaké máte české televizi. Vím, že máte ČT 1, 2, 3, 24, 69 a XD. No, a já vím, že má XD. myslíš dvojtečka, ne? Smiley face. Zrovna krtečka, když jsem byl. Co? No. Já si pamatám ten taký díl, kde rodil ten zajat. Čkámo, z toho jsem měl úplně třeba největší tízy. To bylo úplně cute. No, takže s Moonem jsme to tady celý vyčišťovali. Trvalo to celkem dlouho. Taky se na tom bude pracovat brzo. Největší problém, čeho já se tady bojím, jsou ty slimeové. Opět.
opět, protože tady budou ty farmy a ty slimeové to budou nejvíc, ale nejvíc zkazit. Já to vím už teď, že to bude peklo s nima. Pokud je nějaká možnost, jak ty slimy tady nemít, prosím dejte mi vědět. Fakt to potřebuji vědět. Je to peklo. A pokud si myslíte, že to bude cobblestone, nebude to z cobblestone. Tady bude hlavně to sklo, co tam chci dát, dvou vrství, protože aby tady nekapaly ty kapky, protože to mám jenom na jednu vrstvu. Takže tady kapou kapky z toho oceánu, chápem se. A já jsem to původně chtěl udělat i větší. Problém je ten, že zde jsem tady extrémně natěsno. Tady, když se podíváme sem tady, že prosím nebouchej, tak tady hned je už dejzer, což je jako extrémně natěsno. Jsme strašně natěsno. Tohle ta část už jsem skončil. Víc to nepůjde. Mohlo by to jít víc do dálky, ale asi si myslím, že je to k ničemu. Ještě co já potřebuji od vás radu. Tady budou ty dirty. Tady ty dirty jakoby de facto začínají a půjdou až de facto sem. S osvětlením je to v pohodě. Tam dám lampiony. To je v klidu. Ale čeho se já bojím, kam mám dát vodu? Jestli nestačí, že ta voda bude pod tím. Tady není. Ale kdybych tu vodu dával takhle pod to, jestli to bude stačit. Potřebuji, abyste mi to dále vědět. Ještě další možnost, co je udělat, tak tady prostě budou třeba bloky jezírka, tady bude kolem toho jako to a tady zase dám blok jezír, ještě to je moc bloku. Tady bude zase voda, tady dám další prostě kur. Tady bude zase voda, tady udělám třeba další, tady bude zase voda, všude ty farmy. To je další možnost, co bych to udělal. Jestli máte lepší nápad, dejte mi vědět. Takže tohle jsou farmy, který se brzo chystají, chci dělat buď na livestreamu, nebudu dělat tady offscreen, protože tady už není co zajímavého dělat. Tady už jediný, co dám, jsou dirty. Dělám tady ten základ osvětlení a takovýhle prostě věci designový. A nic zajímavého. A opět další slime. Jakoby nebudu vám lhát, se slime bolama. Já nemám absolutní nouze. V každém survivalu serveru, co jsem kdy hrál, jsem měl o slime boli extrémní nouze. Tady vůbec. Ještě další věc jsem chtěl, tak někdo mi tady nechal šalkr, nebo jsem ho tady někde nechal, ale vypadá to jako nějaký dárek. Nevím vůbec, kde se to vzalo. Cizinče, děkuji strašně moc za dárek. Je tady nějaký netherite scar, tady nějaký gold nuggetky, diamondy a nějaká evoker's head, která se vždycky hodí. Už jen kvůli designu, protože vidíte, tady jsem si dal třeba silverfishku, tady mám dalšího slima a tady mám x dalších prostě headek. Taky jsem na ně trpěl, a těch mám fakt hodně. No, přiměřeně dost. Já mám to taky, nejsem úplně chudej. Udělal jsem si nějaký lepší brnění, abych měl všechno, mám mending of course, ještě nějak ty nástroje musím poladit, protože už nemám žádný nederity, ale to si myslím, že není vůbec problém natěžit. Jako co jsem těžil v nedru na mineru, tak to je extrémně už celé přetěžené. Je to strašně přetěžené, takže to musíte jít úplně mimo všechno. A možná na nějaký nederit narazíte, ale jako dá se to. Co mi to připomíná, tak bych mohl čistě teoreticky si jít ještě rozbalit dárečky, protože jsem to chtěl dát na video. To video teď už je po Silvestru, po Vánocích, po všech těch svátcích. Jediný Vánoce teďka máme, tak jsou na Ukrajině, takže všeho nejkrásnějšího k světam. Já jsem to musel říct. Budu možná poslední, co se tady rozbalí dárečky. Ale co jsem koukal na kluky, tak tam měli extrémní radost z těch mých dárků. Dokonce i Pedrovi se líbil, což jsem byl moc rád. Ale teď ty moje, hodně toho přibylo. Já jsem říkal, počkáme si po Vánocích, bude toho hodně. Projdem si to všechno. Já bych začal asi těmahle bitma, co tady máme. Rybí polévka, to už jsem viděl od někoho. Kapr, bramborový salát, diamond a rybí polévka. Já ryby teda nejím, ani kapry, ale dejme tomu. Bramborový salát, já úplně zbožňuju reálně. Myslím, že to dával citron nebo někdo, děkuji strašně moc. Dal tady nějaký kouly, který jsem vždycky hodil. 16 karátový diamant od Davíka. Davíku, děkuji strašně moc. Další diamant. Diana nákup v Mexitronové kovárně. OK, tam nakupuji úplně nejradši. Přeji ti, ať to nevyužiješ. Mending já vždycky využiju, brácho, protože mending je nejlepší asi enchant, co jako vždycky potřebuješ. Sponže vždycky potřebuju, protože musel jsem si počítat to od Dazera, že jsem sponže neměl. Jsme tam dávali tu farmu, to byl extrém. Díky za 4 sponže. Pak tady máme smaragdový přívěšek od Gamera. Děkuji, Gamer, strašně moc. Další přívěšek od Gamera. Wow. OK, tohle od Galactuse. Tohle 100% od Galactuse, protože pivo rebel. Já jako úplně na pivo nejsem ani alkohol, ale jako dám si vy. Děkuji strašně moc Galactusy. Pinky se připojila. Ponožky od Gamera. O můj bože. Ještě pozdravíme Pinky. Ponožky od Menta. Ty jsou dokonce nedritový. Nice. Jako já mám fajn jako enchanty, ale tohle se vždycky hodí. Nedriting od Smila. Cool, děkuji moc. Na oslavu nového roku od Mac Citrona. Sakra, Citron se nějak, tyjo, pochlapl s těma dárkama. No pojď mi. Oh shit. Já jsem na toto strašná lebra, já bych tohleto nikdy nevykraftil. Nikdy bych tohleto nedokázal vykraftit. Můžu s tím lítat? Jo, můžu s tím lítat! A jo, ale hitne mě to. Ale je to cool! Nice, sakra, tohle kdybych neuměl craftit, tak kámo, bych tady byl největší frajer s tím. Za mnou by lítali světýlka, kdybych vždycky lítal. Smaragdový vejce od Nakeo 64, my už jsme to viděli, ale Emeraldy 64, wow. Děkuji moc. Přijdu tady nějaký villager se na to, abych to mohl využít. Sněžná vločka ještě o Galactuse, ty kokos. Jako na beacon je to geniální, děkuji moc. Podvodní klenot z hotelu Aquamarine. Nevím, co je hotel Aquamarine, asi něco, co se tady chystá. Nevím, od koho to je, ale určitě, děkuji moc. Využiju ubytování. Kyselý citronovník štěstí, tohle bude 100% od Citrona. Pak tady mám kousek zlatého kapra s citronem, wow. Citronový šampus ročník 2020, to se vypiju rovnou, protože už mám plný inventář. To je skvělý, jako dárky, jako líbí se mi, jak jsou lidi z vodka od Ryera, cool. Od Bigeho, OK, let's go. My už jsme to otvírali, ale jako tohle, kámo,
To je prostě šílený. Biget je tady nejbohatší hráč, co si budeme, ale ty jeho dárečky, to je extrém. Za tady máme dárek od Moriho, což je uhlí, ale ej, proč ne? Kraví hlava, sedlo, nějaký ledry, diamond bloky dokonce. OK, hej brácho, já zase nakempím ty diamanty. Diamantová kostka od gamera. Ty kokos. Vánoční ponožky, hej, cože? Bodko, které se vezmu na každý vtip od Rydera, který jsme si vlastně četli. Pak tady máme dárek určitě od Pinky, protože růžová. A mám zrovna pocit, že tady někde proletěla. Já mám ty brýle na sobě? Ježiš, sorry. Já jsem to úplně zapomněl. David, get some help. Oh můj boj, wow. Tak tohle je nejvíc hezký dárek. Líbí se mi jakoby, jak je to hezky tady udělaný. No tak tyhle ty fireworky si rovnou vezmu. Diamondy 2, jaký gold bloky, iron bloky, ty se vždycky budou hodit. Ty kokos. Nether quartz jsme vždycky potřebovali, hlavně jsme potřebovali na vidl. Cookies jsem tady ještě ani neměl na mineru, kerotky. A hlavně crimson stepy, ty se mi hodějí do mýho sídla. Protože to tam mám celé prostě takhle udělané. Poslední dárek je od Dazera. OK, let's go, Dazera, co jsi mi přichystal, to už jsme viděli. Ale prostě, já nechápu, mě je líto trošku Dazera, co jsem udělal. Já to napravím, já to napravím na další Vánoce, anebo na narozeniny to napravím Dazera. Ještě, co jsem dostal od Dazera, jako for real, tak je tenhle tučňák. Můžeme mu dát nějaký jméno, dostal jsem ho já a Maty a Moon. Hej, not bad, díky moc, teď s ním spím, plus dalšíma x plišákama. Ano, je mi 20, no a co, mám rád plišáky. Jako na diamanty teďka už zase opět nebudeme aspoň trošku chudí, protože mám v plánu kupovat spoustu věcí. Brambory se budou hodit, já to hodím všechno sem, pak si to budu muset rozstřídit, protože koukejte, kolik toho máme, to je extrém. No jo, tak já vám děkuji všem strašně za dárečky, rovno poděkuju těm dvou. Tohle máme, dárečky máme vyřešený. Děkuji strašně moc ještě jednou. Vím, že jsem tady měl hlavu, ale to jsem použil na ten stánek. Nikdo jiný to prostě moji hlavu nemá. A já jsem ji chtěl dát do stánku. Další věc, co jsem chtěl vyřešit, tak je koupit si jednu věc. Já nevím, co to je. Budu kupovat trošku zajíce v pytli, ale zajímá mě, co to vlastně bude. Nevím o tom absolutně nic, jenom jsem na to tak nějak přišel trošku. A to je tahle věc, co přibylo u Bigio e-shopu. E-shopu? Shopu. Nevím, co se vlastně kupuju, ale chtěl jsem to dát do videa. OK, postup. Do truhly vlož diamanty 10 diabloků. Do knihy napiš souřadnice místa doručení, knihu vlož do truhly. OK. Už to tady koupil Moon? 10 diabloků. Já nevím, jestli to tady poskládám ty diabloky. Ale já si ještě zaletím na ostrov a rodu tam vezmu, protože stejně potřebuji ty souřadnice, kdyby náhodou, že bych se je mohl vzít od Moona, ale tak si. Ať mi to donese rovnou do mýho sídla, brácho. Za 10 diabloků bych to měl dostat na zlatým podnosem. Ale ne, aspoň se vrátit Big Gameu nějaký ty diamanty. On ví moc dobře, co dělal chlapec. Ne, reálně chci si to koupit už jenom z principu, protože mě zajímá, co to vlastně bude. Dobře, říkal jsem, že budu zase s těma diamantama aspoň trochu, nebudu moc chudej, ale. Rád kupuju blbosti, no. Třeba to blbost nebude. A třeba se mi to dvojnásobně vrátí. Kdo ví? Já jako reálně nevím, jestli to Biggie někde říkal nebo ne, nebo jestli to má být překvapení jako úplně pro všechny. Ale byly tam jenom dvě knížky. Z toho jednu bude mít Moon a druhou budu mít já. Jsem zvědavý, co tam bude. Ale dokonce Hale něco ještě staví. Má tam někde taky pásku, aby se tam nechodilo. Jsem zvědavý, co to bude. Každopádně tam je náš Lidl, ke kterému se taky budeme podívat a trošku vám řeknu, co tam jak bude vypadat. Protože ne každý chodíte na streamy, prostě bohužel. Sledujte můj Instagram a můžete být součástí naší rodinky, protože na streamy chodí prostě kolem 5000 lidí, což je. Co? OK, takže vlastně. Musíme sem hodit diabloky. Já se podívám, jak to má Moon napsaná. Čelko, moje jméno Moon a rád bych si chtěl u tebe objednat ten tvůj secret shulker box. OK, tak je to secret shulker box. Už máš časy, daj mi to prosím Kirikovi do mojeho vlněného baráku. Dík. OK, takže mu to má takhle napsaný. Ahoj Bigge, rád bych zkusil secret mystery box. Mám to nějaký pravopisný chyby? To je asi jedno, jsme na mineru. Hoď to prosím do mého sídla rovnou u Moonového ostrova. Ke mně domů dostaneš bez problému. Je to takový menší sklep, kde uvidíš ukrajinské vlajky, jdi za nima. Vita. Ještě to se tady propíšeme. Vita, aby bylo vědět, kdo a jak. Já si vezmu ještě jednou ty brýle. Oni jsou celkem cool. Si připadá na té kameře strašně mrňavý. No, to zvědavě, co v tom teda bude? Uvidíme. Jako jsem na to zvědavý, už tady není žádná jiná knížka prostě k dispozici. Tak buď už si to někdo objednal a dokonce to dostal, Bigge dal ty knížky pryč, ale možná jsme s Moonem mezi prvníma, co si to chtějí prostě objednat. Uvidíme. Jako doufám, že za ty diamanty to bude stát. Jdeme se podívat do našeho bydlu, kde jsme nebyli extrémně dlouho. Já vím, my jsme vám říkali, že v lednu to bude hotové. Zde jsme trošičku teďka. To neřešili. Měli jsme trošku na starosti jináčí věc. Oh shit. Černý pasažér. Brácho, je to zavřené, WTF. Ty tlačítka z dveří jsem dal pryč, protože jsem byl zde pravidelně mobilové, ale v nich stejně prostě jsou vevnitř. Nevím, jak se to děje, protože to tady celkem osvětlený. No, moc dobře, ne, dejme tomu. A co je tady novýho, tak vlastně de facto skoro.
Cíkoko. Není tady de facto skoro nic, jenom jediný, co jsem já tady řešil trošku, tak začátek těch regálů. Nebudou tady tyhle ty hnusné bloky. Nebojte se. Je to jenom, aby jsme tady zkusili udělat toho hada a jak to bude vypadat s těma čestkama, možná to vyřešíme trošičku jinak. Každopádně nějak takhle ten had půjde, prostě dejme tomu. Tady bude taky nějaký čestky, tady jsou nějaký čestky, bude to dál a dál a dál. Tak, aby ty lidi, když sem přijdou, aby neměli možnost se vrátit zpátky. Aby to museli celý prolíst. To je náš cíl zejra. Takže vlastně to prolezou takhle celé. Tady ještě dáme asi něco nějaký rohlíky nebo něco takového tady dáme, protože je to tady jako největší asi place toho všeho. A tady přímo k pokladně až zpátky. Takhle nějak ten Lidl momentálně vypadá. Já vím, měl být už dávno hotovej. Spoustu věcí tam není dodělaných. My to víme. Drželi jsme se. V lednu na to musíme prostě skočit úplně plnou parou. Koukáme ještě, co tady máme za bloky. Dobrá, nic zajímavého. Ty dveře asi taky necháme. Pak ještě teda jedna z delších asi novinek, co tady jsou, tak je náš udělaný portál, který máme nově. Protože když půjdete od spawnu, tak tady máte menta a tady půjdete k nám. Původně to byla jenom takováhle hnusná chodba z těch nether shitů, který se strašně rychle těžej, WTF. Tady máte celku Moon Vita Dazer, půjdete takhle krásně sem, bylo to udělaný během 5 minut, jsme to s Moonem zmákli a prostě má co. Mám pocit, že máme jeden z těch hezčích portálů vůbec na serveru, aspoň teda doufám. A takhle ten portál vypadá. Kámo, neříkej, že není hezký. Cí, koko, zdá se mi záležet jako reálně. Ne, nebudu vám hát, bylo to hodně jakýkoliv prostě blok úplně random a třeba to dopadne. Dopadlo to celkem dobře. Ale potřebuju hodně od vás věc, jak bysme tady mohli udělat ty dveře a respektive co byste chtěli, aby jsme tam dali. Protože vím, že gamer tam má nějaký kladiště jako větší nějaký zácnosti a takovýhle věci. Já těch zácností moc nemám, takže pro mě to úplná zbytečnost. Hlavně chci, abyste mi poradili s těma slimama, koukejte na to. Tady jeden, tady prostě druhý. Jako pokud budeme ve vidlu prodávat slime bloky, slime boly, což budeme, tak jako máme vystaráno. Jestli to někdo hned nevykoupí, protože koukejte, kolik toho je. A takhle to nějak bude tady prostě fungovat a vypadat. Moje práce teďka bude jenom tak, že takhle to budeme těžit. Celou dobu to budu takhle jenom těžit. A takhle to prostě se vytěží. Zase to nebude osetné, takže se naslamuje X mobů. No, bude to ještě peklo tohle to všechno dělat, ale už máme jako asi nejhorší práci za sebou, doufám, protože horší to už být prostě fakt nemůže. Protože de facto, co mi už tady jenom stačí, tak je, že sem bude, tohle si představte, že je sklo, že to sklo položím takhle a pak prostě ve vodě vykopu jenom tyhle ty bloky, co jsou nad tím. Nechci to dělat moc vysoký, takhle to bude podle mě úplně top stačit, protože vidíte, že už tady prostě vykukují tyhle ty lampy, takže jako by s tím byl celkem jako bordel, se myslím. Jako líbí se mi, jak jsme strašně zde namačkaný, ale je to úplně strašný peklo s tím letím. My jsme chtěli původně jakoby stěhovat, nebo byla myšlenka, že bychom se někdy stěhovali odsaď, ale máme tady to udělaný tolik, že prostě mi líto to tady prostě nechat reálně. Koukejte prostě, jak jsme se s tím tady vyhráli. Bylo by mi to strašně líto tady nechat, ale myslím si, že do konce seasonu tohohle mineru, tak už zůstaneme tady 100%. Třeba jestli bude někdy další season a gamer nás pozve nebo bude chtít nás pozvat, si třeba najdeme něco jiného, nebo zase budeme třeba bydlet i spolu, vlastně proč ne. Neříkám nic, mě to vyhovuje s klukama bydlet už jenom z toho důvodu, protože jako vyjdeme stříc. Jo, pane bože, to strdě. Protože si vyjdeme vždycky stříc a vždycky nemáme s ničím problém, já pomůžu Moonovi, mu pomůže mě, já pomůžu Dazer pomůže mě a takhle naopak. Hezky spolu kooperujeme. Vím, že jako nemáme toho tolik jako ostatní na mineru. Já tady hraju krátce a myslím si, že jako za tu krátkou dobu toho tady taky nemám úplně nejmí. Já třeba řeším hodně jiných věcí mimo miner a ono se to pak tak hodně jako nakupí, že pak vlastně nemáte čas na miner a nebo na YouTube. Je to složitý. Jako pozvánka na miner je skvělá, ale je z toho pak třeba x dalších stresů, protože to sledujete vy a vy chcete novinky. Je mi to naprosto jasný. Proto se musíme o to starat. Ale ne, hraju tady hodně offscreen. Hodně tady hraju offscreen. Dobré, já si myslím, že to je pro dnešek z tohohle mineru všechno. Já jsem úplně nic nechtěl stavět, už jenom z toho důvodu, protože toho tady bylo hodně. A tohleto video by mělo třeba pomalu hodinu, už jenom kvůli tomu, že bychom tady stavěli třeba tu farmu, jsem se nechtěl pustit, ale tady natáčím pomalu půl hodiny, takže si myslím, že to bude bohatě stačit, plus tam ještě budete mít nějaký záznam z toho streamu. No prostě bude to tak jako tak dlouhý díl. Děkuji vám strašně moc za váš support, díky strašně moc za to, že sledujete miner, že sledujete ostatní videa. Pokud chcete být někdy součástí streamu, sledujte mu Instagram, dám to tam třeba pravidelně 2 hodiny před streamem, anebo stačí, když budete mít zvoneček na mém YouTube a vždycky dostanete upozornění na můj stream nebo na moje nový video. Díky moc, mějte se krásně, u dalšího videa, čau.